Čau párce, já vás vítám u nového videa. Dneska se budeme věnovat restaurování kožených sedaček. Konkrétně tady mám teda Passata, pak si ukážeme, jak se restaurují i sedačky ve starších autech, jako je Golf. Tam to potřebuje jenom jakoby dobarvit. Tady to potřebuje trošku víc práce, protože tady jsou velký takovýhle ty pory. Je to teda už vyčištěný, abych na to nezapomněl říct, je to jako celku důkladně vyčištěný, což je základ. Potom to potřebuje ještě odmastit, ale k tomu se dostanu. Takže sedačky vypadají takhle, vzal jsem si je sem. Prostě tady je samozřejmě řidičová sedačka, na který to jde znát nejvíc. Tady jak prostě člověk vystupuje, tak je to odřený ta kůže už a je znatelně popraskaná, protože se tomu nikdo nevěnoval. Celých, já nevím, jak je to auto starý, od roku 2001. Takže no, to prostě pár let, víc let. No a takže takhle to většinou dopadne, když se tomu člověk trošku jako nevěnuje a nedává tomu žádnou péči. Takže dneska si ukážeme, jak tadyhle to opravit, aby to nebylo takhle viditelný a nebylo to takhle strašný, jako to tady je. Tadyhle z těch, to si toho nevšímejte, to jsem ještě nezbrousil, k tomu se budu věnovat potom. Ale co k tomu budeme potřebovat? Osvědčila se mi na to už v minulosti tadyhle ta sada od téhle značky, Color Lock. Je to německá značka, jako ty jejich výrobky, fakt to funguje jako hodně dobře. Já tady mám namíchanou, teďko nevím, která to je. Mám tady namíchanou barvu ještě na Golfa, na Cabro, protože to má modrou kůži. A ta je značně opotřebovaná. Jo, tohle je tady na ten interiér, takže to si nechám tady. A mám tady teda jako brusný tadyhle ty houbičky, kterým to musíme jako zdrsnit. Potom tady mám ubrousek, tady mám na odmaštění takový benzín na kůži. Tady píšu benzín, no prostě odmašťovač na kůži. Potom tady mám takový tmel, vypadá to jak sekundový lepidlo. Prodávají i větší balení, ale tohle si myslím, že úplně postačí, protože jsem s tím už dělal, takže tohle to bude stačit. Je to neutrální barva, takže je to průhledný. Dá se namíchat v barvě i přímo těch sedaček. A tohle je neutrální. Samozřejmě barvu vám namíchaj. Tady já vám hodím link dolů, odkud to mám. A já jsem vám posílal vlastně opěrky tady a podle toho vám to tam namíchaj, pošlo vám to zpátky rovnou i tadyhle s tím balíčkem. Takže aplikuje se to, teda ta barva takovýhlema houbičkama, jenom to prostě takhle poťupáte, jako nebo jak bych to nazval. Co je dobrý si ještě tady vzít, tak je horkovzduška, takže já si ji rovnou připravím, protože aby nám to zasychalo trošku rychlejš. Základ je teda to pořádně vyčistit, což už jste mohli vidět v předchozím videu. Používal jsem taky od téhle značky tadyhle ten čistič na kůži a na Alcantaru. Výborná věc, funguje to fakt dobře. V minulosti jsem používal teda tadyhle od Dodo Juice, Tenzi, ale tohle je úplně bezkonkurenční. Funguje to fakt dobře. Plus teda tadyhle s tou houbičkou, jak jsem říkal, nevím, jestli se to dá sehnat tady u nás v Česku, jako jo. Asi konec okecávání a jdeme se do toho pustit.
Tak potom, co jsme tam dali ten tmel na tu kůži, tak jsem vzal ten šmirgl a krásně jsem to objel, aby se to zdrsnilo, aby se to zahladilo jakoby. A krásně poznáte, kde vám to drží, kde vám to nedrží, takže naštěstí mě to tady drží všude. A mám takhle připravený všechny, no a teďko vezmu barvu. Tady houbičku, tu jsem si ještě, jo, tohle je ta stará. Tak tady mám malou někde, nevím kde, no, tamhle. Tady mám malou, no, dám si barvu, pomalu to ďupkuju. To je celý. Máme 11 hodin večer, zase pátek, všichni chlastaj. Já se tady mořím zase s autem, to je hrozný. Bolí mě kolena, hrůza, děs. Ale řidičová sedačka vypadá takto. Já jsem naopak rád, že tam zůstaly nějaký teda ty vrásky takový. Protože je to prostě starý auto, že jo? Ale vypadá to o dost líp, než to bylo předtím. Jo, tady krásně, to nejde vidět nic, úplně bombový, takže já jsem šťastný. Zítra dodělám tadyhle ty zbytky, tady je spolujezdcová sedačka. Myslím si, že výsledek je boží, takže budeme pokračovat zítra. Tam musím navíc baterky, už mám vybito. A navíc zítra ještě jedu asi konečně už teda pro motor do Golfa 2, takže to bude takový zajímavý. No a pokračujeme teda zítra. Tak kucí, já už mám hotovo. A povedlo se to velice dobře. Jsem fakt nadšený z toho, já už jsem to teda dělal na minulém autě, co jsem měl. A tady tu sadu fakt doporučuju, necháte se nám míchat barvu přímo podle vašeho interiéru. A funguje to nádherně. Takže
Nemá cenu kupovat ty levné věci, taky jsem to s tím koušel, ono se to pak loupalo, nebylo to dobrý vůbec. Tady teda záleží hodně na tom, jak to odmastíte, takže dát si s tím, s tou přípravou, to je jako u lakování a u všeho, tak příprava důležitá část. Tomu věnovat co nejvíc času a dávat to po malých vrstvách, to samé taky jako u lakování, co jsme dělali sprejem, tak dávat malé vrstvy a nanášet to prostě po vrstvách, než že tam dáte jednu a to pak nefunguje úplně tak dobře. Jinak výsledek je takovejhle, myslím si, že to prokouklo, já vám sem hodím opravdu ty fotky na porovnání. Takže tadyhle byla nejhorší tohle řidičová sedačka. Tady to bylo opravdu jako brutální, tady to musím si udělat asi švy trošku, ale ono se to nerozjede, je to dobrý. No, ale takhle vypadá ta bočnice, to samý tady, myslím si, že úplně bezkonkurenční. Ten tmel opravdu jako je pružnej, takže to nikde nevylejzá, nepraská. Takže velice dobrá věc. No a nejvíc mi teda štve akorát tady na té sedačce, to, že je to propálený. No. S tím hold už člověk nic neudělá. Teďko nezbývá, než to dát jenom do auta, takže jo, ještě jedna věc. Oni k tomu mají takovou špachtli, ale tu já jsem si jako neobjednával, takže jsem si vyrobil normálně z kuchyňského nože takhle a takovouhle špachtli, normálně jsem to obrousil tady a udělal jsem si takovou tupou špachtli. Šlo to s tím velice dobře, musím říct. No a pak záleží teda na těch tadyhle z těch molitánkách, nebo co to je, takovýhle těch. Vy to nanášíte. Samozřejmě úplně nejvíc profi, ale to já nedělám, protože profi to zase, to už je moc profi, já si myslím. Tak chci vzít airbrushovku a zastříkat si to airbrushovkou. Úplně to budete mít jako nejluxusnější, jo. A dávat to po malých vrstvách, nedávat tam fakt velký vrstvy. O tom to já si myslím, jako ten, že to bude vypadat dobře. No a tohle to bude teda všechno, takže já se na vás těším u dalšího videa. Doufám, že vám to pomohlo. Pokud jo, budu rád, když to nazdílíte mezi své známí, který se zajímají o auta, protože si myslím, že tady to pomůže hodně lidem, kteří mají kožený interiér a mají to popraskaný, protože to má většina aut, protože ty lidi se o to fakt nestarají. Takže tady to může pomoct hodně lidem. A já se na vás těším u dalšího videa, takže ahoj a mějte se hezky. Všechno máme teda na svém místě a vypadá to takhle, trošku jsem si s ním vyhrál, ještě teda musím udělat koberce, ale myslím si, že to vypadá o dost líp než předtím, což jste mohli vidět vlastně v tom videu asi už, nebo to uvidíte teprve, no, takže takhle, no.